prosíme pana o to, jestli to nějak tady uvede. O to můžeš něco říct. Jo, tak počkej. Souček, prosíte, uklidni se. Já vás tady ještě jednou teda srdečně vítám. V podstatě člověk si uvědomí, že píše jenom kvůli tomu, aby mohl jednou za čas udělat takovýhle mejdan a pozvat tam lidi, který by jinak prostě pozvat nemohl. Když mě bylo 10, byl jsem scout, my jsme měli osvíceného náčelníka Akelu, zkusil prostě těm 10letým klukům dát příběh a jak by se zachovali. Měli jsme své desatoro, měli jsme Junáka pravdomluvný jako první podmínku a on nám řekl příběh, smutný příběh. Jede matka s dcerou, jedou v autě, matce, já nevím, 45, má 8letou holčičku, vybourá se, holčička zemře a matka na tom je taky velmi špatně. Ta matka se vlastně probere a samozřejmě první, co je, tak se ptá, jak je to s její holkou. A ten náčelník nám říkal, no co jí řeknete? Budete pravdomluvný? Řeknete jí, že je po smrti? A my jsme dávali ty svý dětský hlavy dohromady a v podstatě všechna, asi já nevím, 8, co tam tenkrát bylo, jsme se rozhodli pro lež. To je vlastně asi to, co já se snažím postihnout jako každý z nás třeba jinýma způsobama, ten rozpor mezi tím, co by bylo, co je jakoby správné, co nám všichni říkají, že je správné, a během jednoho života vidíme, že nám říkají tři různé věci, že je správné, ale a mezi tím, co je opravdu správné. A v podstatě o tom doufám, teda jsou to moje dvě knížky. Jmenuje se Obejmě mě dočista dočista, a ta knížka, která tehdy byl taky takovýhle křest, a lidi si ji vzali a moc podle mě z nich si ani nepřečetlo, někam ji jako hodili, jak už to chodí. A najednou se ukázalo, že byla to, ta kniha byla dystopie, byla to kniha o budoucnosti, o roce 2084, bylo taky orwellovský. A najednou ta doba je tak rychlá, že v té audioknize jsme z toho udělali 2034. Protože většina těch věcí, co já jsem si vymýšlel, tak najednou se stala realitou. Ale tentokrát se na tom podílela celá řada dalších lidí. Ta audiokniha, první jakoby duchovní otec to nahrál, byl zde přítomný Josef Novák, který tam je, se krčí. A on v podstatě spoluautorem té audioknihy je Petr Bartoš, který zrovna si bere pivo, protože nemůže ani chvíli být. V té audioknize je původní hudba. A ta původní hudba je dílem tady jednoho člověka, Mikyho, Martin Mikyho Rieger. Na saxofon k ní bude Láďa Souček. Tak jsem zapomněl na to nejdůležitější, a to je paní nakladatelka, která tamhle sedí, paní Kajzrová. Jak už to chodí, počítáme, to je má největší kraj. A na téhle knížce se ohromným způsobem podílel Jirka Syrovátka, můj spisovatelský kolega. To je, že mi dal redakci té knihy, ale zároveň ta kresba na obálce je jeho dílo, takže ještě jednou vřelé díky Jirkovi Syrovátkovi. Když je autor, nakladatel je pouze takový pasák, říkal Vojty Vališný. No, tak já myslím, že tohle nakladatelství rozhodně žádný pasák není, když se podíváte na věci krásné, které dělají. Mě zase říkal redaktor, když jsem vydával u Šulce Švarce ten román, tak říkal, spisovatel jako rybář, nahodí a čeká. Protože ty lidi si sami, oni si sami ty věci najdou. Proto jsme s Petrem Bartošem udělali tuhletu audioknihu. Bude ke stažení a bude na opět na Kosmasu, bude na audiolibrix.com. A bude na audiotéce
www.jonatanlevinsky.cz. Tak ještě jednou děkuji na zátelství Jonata Levinsky. Kniha je rodu ženskýho, jestli jste se to nevšimli. Bereme si ji do postele, že jo, nebo i do vany třeba. Do sprchy ne, to nedoporučujte, lepší ženská do sprchy, ale knižka jako taková prostě vlastně jednoho dne se stane to, že autora políbí muza a ta muza ho prostě mu pak nedá spát a prostě ho pořád nutí něco prostě přidávat a produkovat a to je prostě něco, co v sobě nemá úplně každý. Aby se tyhle místo dařilo, aby se dostala co nejvíc lidem a ve všechno. Thank you.
žena je nejhezčí tady vůbec ze všech žen. No, jasně. Peťo, čau! Jo, tohle to by bylo na ně moc. Ty data nikde nezmizí, to tam někde bude na internetu vysedat. Ale ve 13. jsou... Jo, přímo zde. Končí, jo. Ty řeknu pak přímo ze Silvestra. To bude dobrý záběr. Když jsem zapálil málem celou její chalupu, normálně tam... Končí? No jistě. To bylo novorozeně v jiný místnosti. Yeah.